vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme takovýhle letní děrovaný šál na léto nebo na pozdní léto, protože je takový lehoučký a jak říkám, je tam spousta děr v tom vzoru, takže je hezky luftuje a teď si ukážeme samozřejmě, jak se to dělá. Já jsem použila tuhle Creative Fluffily vlnu od Rico Design 150 gramů, 420 metrů a já mám tedy jenom půlku toho, klubíčka tedy 75 gramů a je to tedy na háček 4 nebo na jehlice 4, ale já jsem použila 9, protože to chceme mít hodně volné, tenhle vzor. A použiju tedy půlku toho klubička, jak jsem říkala, a začnu tedy řetízkovými očky a udělám jich 6, 3, 4, 5, 6. A jak vidíte, je to opravdu hodně tlustý vzor. Tak a zapíchnu do čtvrtého očka a udělám první sloupek a ještě jeden vedle toho a ještě jeden, tedy 3 sloupky a jak vidíte, jsou tady tedy ty 3 sloupky a vidíte, jak je to hodně uvolněné, celý tenhle vzor a pokračuju dál druhou řádkou. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, zase 6 oček. Každý řádek začíná 6 očky. Tak a tady zapíchnu do toho čtvrtého a zase 3 sloupečky. 1, 2 a 3. Tak a teď to celé spojím. Vidíte, tady mám takovéhle 2 polštářky a ty si spojí dohromady a tady udělám řetízkové očko a propojím to a teď zase 6 těch řetízkových oček a udělám 3 sloupečky tady a to bude tady oháčkované a vidíte, tady už mám tedy 2 polštářky. Každá řádka začíná, jak jsem říkala, 6 očky. O, teď mi to tady vypadlo. Tak, 5, 6. Otočit a zase zabodnout, nebo zapíchnu do toho čtvrtého. A jeden sloupek. A ještě jeden. A 3. Propojit řetízkovým očkem a 1, 2, 3 do výšky a zase 3 sloupky a ten princip tedy zůstává, nebo ten postup zůstává stejný, celé se to vlastně jenom pořád opakuje a ta vlna je tedy opravdu hodně lehká. Tady a 1, 2, 3 do výšky a zase 3 sloupky a 3 a tím už je hotový třetí řádek, teď mi to tady vypadlo, je to opravdu hodně uvolněné, to se může stát a vy vidíte, jak už je to hodně teď velké a že i ta řetízková očka jsou opravdu hodně volná a jak vidíte, je to opravdu hodně prodyšný vzor a teď si ještě ukážeme začátek čtvrté řádky, ale vlastně je to pořád to stejné, zase 6 oček, tak otočit, 3 sloupečky do toho čtvrtého očka
dva a tři a spojíme očkem a zase tři do výšky, tři řidičková očka do výšky a zase tři sloupečky a takhle dojdeme na konec té řádky. Tak a já jsem ještě háčkovala trošku dál a tady už vidíte ten efekt, nebo jak to tedy vypadá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 řádek a je to opravdu už hodně velké, je to tedy opravdu hodně lehoučké a hezky se to třpití, tahle vlna má trošku třpitky vevnitř, tak a já teď ještě doháčku zbytek toho klubíčka a pak vám ukážu tady ten výsledek a tady je ještě tenhle malý zbyteček, tím už žádnou řádku neupletu a tak to tady ještě nechám pár centimetrů a odstřihnu a vytáhnu. To samozřejmě budu muset zapošít a co je tedy u tohohle praktické, že je to tedy jenom ten začátek a konec k zapošívání nebo k zakončování. A je to opravdu lehoučký šál na pozdní léto nebo na takové večery v pozdním babím létě. A teď jsem to tedy změřila ještě, je to 160 cm na té delší straně a jak říkám, je to opravdu lehoučký šál a i docela rychlý na výrobu. A tím už se dostáváme na konec našeho videa. Já se každopádně budu těšit za palec nahoru i na vaše komentáře. Pro více videí navštivte náš kanál a ahoj příště. Hraj se mnou, hračky pro děti.